Dobrý den, jmenuji se Silva Lauerová a ve spolupráci s nakladatelstvím Van Aspen jsem vydala tuto roztomilou knihu, která se jmenuje Královny slz a ostružin. Jedná se o současný nejobsáhlejší almanach ženské milostné poezie, české ženské milostné poezie. V této knize najdete na 560 stranách 421 básní a 44 českých básnířek. Téma je jenom jedno a je jím láska. Proces vybírání básní do této knihy trval 6 měsíců a podílel se na něm poměrně velký tým čtenářů mezi 17 až 85 lety. V almanachu najdeme vedle význačných českých jmen také básnířky začínající. Najdeme mezi nimi básnířky, kterým je 18 let, které obdržely významné literární ceny, ale najdeme i básnířky, kterým je téměř 70. Vedle pravidelného verše zde najdeme i experimentální básně a v současné době probíhají po celé republice autorská čtení právě z tohoto almanachu Královny slz a ostružin, kde jednotlivé básnířky sami osobně prezentují svoji poezii. Pro tento almanach byl namalován obraz, který vidíte zde na přebalu knihy, kde dvě tančící v podstatě královny ostružin tančí s modrým medvědem. Tento obraz, který je v podstatě původně olej na plátně, namalovala brněnská výtvarnice Romana Štrinclová. Tento současný nejobsáhlejší almanach ženské milostné poezie pokřtila královna současného českého herectví paní Hana Maciuchová. Královny slz a ostružin jsou věnovány milencům a milenkám, a to proto, že v reflexi na moderní a svobodnou dobu jsou zde básně o lásce nejenom pro muže, tedy od žen pro muže, ale i od žen pro ženy. Dovolila bych si jako kratinkou prezentaci jedné z básní, kterou v tomto almanachu najdete. Je to báseň básnířky Karly Krátké. Báseň s názvem EKG. Mám oči dítěte a pohled staré ženy. Kdo vítěz je? Kdo poražený? Má touha dítěte a ruce staré ženy. Kdo vyhrál? Kdo je poražený? Mám srdce dítěte, EKG staré ženy. A není vítěze, jen poražený.